Princ ze všech princů, nejprincovatější pan Pavel Trávníček. Dobře. Dobrý večer. Co s tím mohu vám nabídnout? Dáme si vodu. To je dobrý začátek. No tak pohár vína by se hodil spíše, ale... A nebo? Chcete pohár vína? Mm-mm, nechci. Musím řídit ještě dneska. Vždyť máte řidiče. Kočího. Řidič, měl jsem ho od 5 od rána dneska, když jsme jeli na Novu, tam dělat snídaně s Novou, a od 5 od rána chudák mě vozil a kolem 5 řekl, že už mě má dost a že mě nemůže ani vidět a jel domů. No, to je dneska služebnictvo, co? No, oznámí, v 5 končím. Samozřejmě jste se proslavil v pohádce Tři hříšky pro Popelku, což už je delší dobu, ale ono se to vrací. Já bych se jinak asi nevytahoval takovou pohádku pro pamětníky. No pro pamětníky, samozřejmě je to pro pamětníky, protože mě potkávají takový paní v letech a říkají, je, vy jste moje dětství. Tak jestli jim je 30, tak dobrý. Tak říkám, dobře, už jsem na dobré cestě. No ale zase na druhé straně jeden pán mě viděl a běžel ke mně a říkal mi, na druhé straně, nemůžu vás ani vidět. Pán, proč, co se stalo? Můj syn se na tu pohádku dívá 15krát denně a já s ním nemůžu vás ani vidět. Takže ono to je takový dvojseč. No, ale je to slavná pohádka. No, slavná. No a teď se to bude hrát jako muzikál. Ty se to bude hrát, protože... Takhle, musíme říct, že vy tam nejste jako princ už. Axel Pojke, režisér, který vymyslel tento tvar, takový jako, no, řekněme, muzikálovej tvar, tak říkal, nechceš hrát krále, když už jsi tady? Já jsem říkal, ale to je dobrá myšlenka, takže ich muss auf Deutsch sprechen, ja? Ja? No, na Chili. No, tak pojďme do češtiny, já jsem vyčerpal veškerou slovní zásobu v němčině. No a takže to jste se musel tamat hodně textu? No, tak není to tak strašný, dá se to zvládnout, ale v tom, jak člověk přemýšlí, přece jenom, jak je determinovanou tu svojí zemi a svým jazykem, tak stejně se mi to vybavuje vždycky napřed česky. Ale jde to. Ale já jsem jim jenom říkal, prosím vás, ale musíte mi říct, aby to v té němčině neznělo jako my Češi, když se smějeme, když Němec mluví česky, jo. Já tu křičíš, ty tu není, kam ty byla, ty fůl, jo, a tak. Takže, aby takhle nemluvit. Aby to takhle neznělo, takže Axel Pojke říkal, ne, to pohlídáme, to bude dobrý, a tak jsem začal mluvit, jako tam je knihy a lidé mají něco společného, jo. Bych o Menschen haben etwas gemeinsam. A říkal, a tam to začíná. Ne, bych, to je český ch, bych. Takže člověk se to musí tak nějak jako okoukat a naučit, aby nebyl směšnej. A to je muzikál? Je to muzikál, tam nejsou písničky. Popelky zpívají písničky. Samozřejmě jsou tam motivy Karla Svobody, to je ta jeho muzika, slavná, že to jsou tam. Ale jsou to i úplně jiné písničky, nově napsané kvůli tomu muzikálu. No. No tak je možný se přijít podívat, hrajete to až na do Vánoc, tuším. Takže musím všechny samozřejmě pozvat, že jo? Právě ty paní v letech, který... Ale můžou vzít i vnučky a ve vnučky můžou vzít svoje děti. To, můžete to vzít takhle rodině. Je to rodinná podívaná, co jsem slyšel? Jo, je, ale abych nedopadl jako Krampol, který říkal, no a tak přišli za mnou z vrátnice u divadla a říká, čeká tam na tebe taková 20letá holka. On ožil, říká, tam vidí takovou pěknou slečnu 20letou. A on mu říkal, ne, já ne, ale moje babička vás pozdravuje. No. To se tak stává. No ne, tak je to vaše taková životní role, princ? U toho filmu je to taková typizovaná záležitost. Ty se tak rozdělí, Pepík Dvořák je vodník, že jo, a tomu zůstane. Ano. Já budu princ a tak se to u toho filmu typizuje na obsah. Takže mě zůstal celý život tohletem, to princování. A dá se říct, že člověk i přijde o hodně příležitostí a roli jiných, který by si chtěl zahrát jako herec, když dělá to povolání. A proto jsem si kdysi založil svý vlastní divadlo. A protože je moje, tak tam si zahraju, co já chci. A co si tak jako dovolíte, když chcete nebýt princem nebo králem? Já hraju většinou, protože chci lidi bavit a pobavit, tak hraju většinou takový konverzační francouzský a anglický komedie a oni to umí báječně napsat. No to jo, ale koho vy si tam jako dáte, koho si jako přisoudíte, když to není na vůli režiséra, ale vás jako principál? Dneska bych stal masovýho vraha. Já myslím, že princové dorůstají. Ano. Je jich velký množství, protože se množí šlahounama
No, a v téhle ty pohádce... Já jsem učil v biologii něco jiného, ale povídejte, to možná... V téhle ty pohádce jsou jako šikovní kluci, David Gránský, Milan Peroutka, šikovní kluci, i Popelky, jsou šikovní. Dneska je to pro mě taková sentimentální vzpomínka, ale tak je to... ono se to mělo, i Vašek Vodlíček, režisér, to říká, ono se to mělo točit v létě, ale protože se to nestihlo, tak potom říkal, no tak to natočíme v zimě. Dovede si představit Popelku slavnou v létě, bez toho sněhu? Ne. Někdy to neštěstí přispěje k tomu, že vznikne něco, co by člověk vůbec neočekal. Ne, ale mám musela být zima, ne? Čekání na sníh. Jasný, to, protože vzpomínáte ty punčucháčky, jak jsme měli, že jo, ty barevný. Tak na Šumavě bylo minus 18, minus 20, no. Ale vydrželi jsme to, protože jsme byli mladí a měli jsme catering, takový ten socialistický autobus, že jo, to na ně psal se rok 73. Můj syn si myslí, že se narodil Žižka v tom roce. No tak jistě. Tak když byste v té době hrál nějakou pohádku, takovouhle? A my jsme seděli v tom autobuse a to byl náš catering. Ano. Tam nám vařili čaj s rumem, nebo rum s čajem, nebo tak, jak to šlo, že jo, byla příšerná zima. A tomu řidiči jsme vždycky říkali, ježiš, nám hrozná zima, zatopte nám. A jeho odpověď vždycky zněla, hovno, šetřím naftu. No jsi. Takže takový catering ve srovnání s dnešním cateringem, to je jistý pokrok. No to jo, to tak, jo. Jo. Ale bylo to půvabný, protože i technika, že jo, byla taková, já jsem viděl tu kameru, na kterou jsme to natočili, protože u Drážďany je zámek Moritzburg a tam se to natočilo. My tam máme výstavu, která je tam jednou provždy navždy. Takový mauzoleum. To říká Vodlíček, mně to připadá tak trošku mauzoleum. Já tak tam jsou vaše kostýmy, že jo, víc paní Kyně neřekl. No ale kdo to má? Lenin a ty? No, jsme tam v životní velikosti, i kůň je tam v životní, i menší je tam v životní, všichni jsou tam v životní, protože tam hráli Němci, že jo, taky pan Král, pan Hoppe a ne, strašně vzpomínám na Macechu s tím kloboukem z toho filmování, že jo. Paní Braunbock, taková dramatická herečka. A my jsme s Vítěm Jandákem tak chodili, že jo, tak se to točilo v Postupí, my v Potsdamu a pořád jsme reptali, co se nám tady nelíbí a co je pro... A ona asi tak za týden, když jsme takhle nadávali týden, paní Braunbock nám říkala, chlapci, já vám dobře rozumím, já jsem chodila do školy v Karlových Varech, víte. Tak jsme sklapli. Chápu. Pokud vím, to nebylo úplně jasný. Ty po vás nešáhli, jakože zde v Brně je šikovný pan Trávníček, který nám tady bude hrát prince. Tam byl nějaký dost komplikovaný casting. To byl konkurs tak, tehdy se konkurs říkalo. Tehdy byl, takže tak, tam bylo každý jeden asi 20 princů a 20 popolek, tak se to vybíralo. S kým jste se potkal u castingu? Ale většinou byli neznámí, tak jako my jsme byli neznámí, takže většinou byli neznámí. Já jsem to taky nebral tehdy moc vážně, protože jsem byl v prvním ročku. Jo, a na tý, protože jsem chodil v Brně do školy a Václav Vodlíček nesnáší tu, kdo mluví moravsky, že jo? No, to není sám. Nesnáší. Takže jsme byli neznámí a ročníku nad náma byli další neznámí herci jako Heřmánek, Bartoška a Polívka. Jo? No na škole, prostě jsme byli ve škole. A musela, když člověk chtěl filmovat, tak musel mít povolenku. No jistě. Jakože, a mě to nechtěli povolit. Říkali, ježišmarja, no to nebude chodit do školy. A jak dlouho se to bude? Rok? A kde? A v Německu? No, to asi ne. Takže do dneska, vždycky, když do dnes si na to tak vzpomenu, tak děkuju Evaldu Šormovi. Takže Evald Šorm říkal, puste ho. Víte, herec musí být slavný, tak jako má před jménem Dr, nebo Ing. Tak herec to má jako popularitu. Takže on mi vlastně vyprosil na katedře, že mě pustili. Takže já jsem vyrazil do světa. A získal jste cenu, roli na celý svůj život. No ale ten moravský přízvuk tam byl. Pokud je to slavná pohádka, hrajete tam úžasně, jasně. Ale ten hlas není váš, že jo? Svojtka to namluvil potom. Za mě něco tam zůstalo mýho a něco tak. Takže takhle se to... Ale já jsem na sobě pracoval pilně. Až jsem se vypracoval. Další pohádce jste dalších byl. Dalších pohádek. No já jsem ještě točil v Německu další pohádky. Tam takový jenom čistě německý. To bylo tak, v němčině s moravským přízvukem. No. Takže tam nikdo nebyl. Tam to nepoznali. No ono to zní, ta tvoje němčina, jako když mluví takovej jako Němec z Hamburku. Já povím, v čem je rozdíl? A mám, abo, hejdo.
Co říkal? Říkal, to je jedno, toho si nevšíme. Takže herec z Brna a z Hamburgu by si v zásadě rozuměli. By si rozuměli, no jistě. Takže takhle to vzniklo celý takový balá, bylo o té slavné pohádce. Karel Gott naspíval krásnou písničku a najednou byl film. Ale dlouho se o něm nevědělo. No, protože jsem se chtěl zeptat, to z vás muselo v té době, do kina muselo přijít spousta lidí. Nebyly internety, my jsme neměli ani fotky na rozdávání, 73 znovu zdůrazňuji. No ale pak jsem zjistil, že ten film se strašně dobře prodal do celého světa, takže jsem se musel smát, když třeba z Paraguaye přišel dopis. Co vám stali z Paraguaye? Takový fotku chtějí, takový jo, ty obdivovatelé. Drahý princi, no, říkám, jsem v Uruguayi, vezmu si vás. No, takže to bylo docela příjemný. Ale zase na druhou stranu, který film vydrží 40 let nebo 45 let? I Oscarový, zapomene se, takže Češi a Němci to mají tak nějak rádi. A já si myslím, že to ještě nějaký rok vydrží. To určitě. Každopádně, ale tak vy jste potom přešel do dabingu a tam jste nadaboval spoustu postav, které vydrží minimálně taky 40 let. Alain Delon. Mesh. Alan Alda. Mesh. No a hlavně moje oblíbený Pulp Fiction. No. John Travolta. A to bylo zjevný, tak rok 93-94, řekl bych. Tak. A to byl takový jako vulgárnější film? Ale tak dubbing je taková zvláštní disciplína, kterou některý herci mají rádi, některý nemají rádi. Dneska je technika úplně dokonalejší. My jsme dubovali film a to trvalo tak týden. A dneska ho mám tak za 3 hodinky hotový. No, protože tak to zrychluje. Člověk sedí u toho dubbingu, že? Má ty karbonátky na hlavě. A kouká na něj a do toho mu jde ta angličtina nebo francouzština, to je jedno, jaký je film, a tedy ten český text. A takže dívá se takhle a dělá asi 4 hodiny tohle. To potom ti zůstane, a když jdeš domů, jo? Tak žena je ráda, protože se vším souhlasíš. No a když to takhle jako se umí, tak se vyhodí ten zvuk. Mluvím o dabingu před 30 lety, 20. A vyhodí se ten originál zvuk a to namluvíš česky. Režisér řekne, dobře, bylo to synchronní, ale tam ten konec nesynchronil. Ale co je podstatný, že do toho dabinku člověk musí přijít, jak bych to řekl, tak artikulačně schopnej. Jo. Nemůže přijít po nějaký oslavě MDŽ. Tak někteří herci nemůžou přijít vůbec, ale... No, jasný. Ale stává se to. A já musím říct jednu, z dabingu není moc historik, protože tam se sedí a pracuje se. Ale ve Vinohradském divadle bylo po premiéře a pár herců, který nebudu jmenovat se, říkali, jsou 3 hodiny ráno, hoši, máme dabing ráno, měli bychom, a víš co, nepůjdeme tam, to bude slyšet a to bude ostu. A takhle žvanili, jo. Ale nakonec se dohodli, že tam půjdou. A slavný dabingový režisér K.M. Valo. Ano. Sedí tam a říká, tak pánové, to je dobře, tak já vám řeknu, je to renesanční film a vy budete dabovat tyhle ty rytíře a je to taková hostina renesanční, jo, plno jídla a všichni jsou děsně ožralí. Jo. Jim světla naděje. No. Říkal, to vidíš, vole, já jsem ti říkal, že máme... To má příprava, jenom jsme nechvastali. Takže to nadabovali, tak no, na zdraví. A z té režie se ozvalo, pánové, to je málo, jsou víc ožralí. Ale já jsem měl rád i takové historky, jako jsou tak herci, který musí dabovat malý role, že jo? Takový to, paní, nesu vám psaní. A se 3 kolegové bavili, kdo má rekord, kdo měl nejmenší roli. A jeden říká, hele, já tam přijdu právě do toho dabingu a tam je kočí a rozjede se ten vůz a zmizí. Já říkám, pane řiditeli, co tady mám dabovat? On říká, no ten kočí, jak vyleze na ten kozlík a udělá na toho koně. Tak to mi nadabuješ, právě. A ten druhý říkal... No, přemýšlím, co měl v té filmografii, potom napsalo. Kůň. A ten kolega říká, to nic není. My jsme točili z hornického prostředí, takový těžký film. A je tma. A najednou takový světilko a najednou zhasne. A režisér říká, no, to je z hornického prostředí a horník se s kahanem plazí, jo, tou štolou a na konci to sfoukne.
to světlo, tak to bude tvůj dubbing. No ne, ale když jste duboval toho Travoltu, Vincenta Vegu v Pulp Fiction, to bylo takový, to pro vás, nezaskočilo vás to na poprvé, to byl takový ostřejší, peprnější film. Ani tam, ne, každý druhý slovo, myslím, že bylo zprostý, jenom spojky a předložky byly nějak spisovně. A ten úpravce, co upravuje ten film, tak je, musí se myslet na českýho diváka. Divák je trošku takový český pokrytecký, třeba, že to nerad slyší z jeviště nebo z filmu, i když v normálním životě to používá, ale nerad to slyší, takže to je... Zase, když to slyší, tak se zasměje třeba na divadle, to myslím, funguje. Ale já vím, Menšík že... říká, hele, můžeš říct na jevišti hovno, ale musí to být roztomilý hovno. Jako pomazlit se s ním trošku to. Královský role si zachováváte do dneška, vy máte tři syny. Jo. V životě normálně, ale každý král měl tři syny, že jo, vždycky? Má to tak být. Má to tak být? Má to tak být. Jeden z nich, vím, že ten se proslavil už asi v 5 letech ve filmu, v reklamě. Myslíte našeho Kečupíra? Pana Kečupíra, ano. Určitě si pamatujete tu reklamu toho zrzavého kluka, jak měl ty brambůrky, hranolky, takhle. Na... Toho proslavilo. On začal, každý začíná nějak jinak, on začal hranolkama, kečupem. No, to ještě může dostat velké role, si myslím. No a ten chce být hercem, co vy na to? A myslím, že mu to půjde, že je talentovaný. Ne, rozhodně bych nikoho nenutil, aby se stal hercem, když nechce. Že jo. Jeden ten nejstarší syn, ten je zase přišel a dělá takovou obchodní záležitost a žije a bydlí v Hongkongu a říkal, už se sem nevrátím do té Evropy a je tam třeba. Takže já... Říkajte, ten třetí? No, to je ten nejstarší. No, nejstarší. Ale malej Maximilián, ano. Který mu je 20 měsíců. Takže jsem zjistil, že když je člověk starý jako já, už jsem starý, tak si to docela užívá, tomu budou rozumět dámy, když to dítě vnímá, že napřed je člověk mladý, že jo, a má ty děti z nerozumu a honí se prachy, auto a co já vím, všecko a děti mu vedle něj vyrostou a nic si toho nevšimnou. Když to teďko, už má na to čas. Takže já jsem zjistil, že vůbec nejlepší na světě je, když jsem s Maximiliánem doma. A koukám, jak roste. Včera ještě jsem nedosáhl a pozítří už jsem dosáhne a takhle je to úžasná záležitost. Mít v tomto věku dítě, tím jsem to chtěl říct. Že? Já jsem to pochopil, ale mně se líbí, že vy tu aristokracii vedete dál, jako v tom životě, protože tohle má být Maximilián první. Údajně. Maximilián první. První, ano. No, to znamená, možná, že se ještě chytí. No, ale nebudeme dráčit. Nějaký šlahuny nebo co? Takže ještě vyrostou nějaký další princové Maximiliáni dvě? Nevím. To... Marie Terezie první, druhá, nic. Já se zeptám doma. Jak to manželka vidí a plánuje? Jak to vidí, ano, tak jako povolení dostaneme. Takže takový je herecký život. Dobře, no. Mimochodem, už jsme u té aristokracie, pořád se točíme. Vy máte i hezký auto, ještě pořád? Královské britské auto? Jak to víte? Rolls-Royce. Moc se tady nejezdí po Praze? Nejezdí. Rolls-Royce. Si nechytáte jako gaxíka. Je takový auto z pověstí, že jo? Takový. A je to, on je to vlastně veterán, ale funkční. A dnes samozřejmě, že s tím jezdím a mám ho. Mám ho skoro nejraději ze všech aut, protože splňuje takovou reklamu, kterou jsem nedávno viděl na auta a teď dávejte pozor, kde tam bylo takový vyfocený starý auto a tam bylo napsáno žádná diagnostika, žádný GPS, žádný starosti. Jo. To je chytrá reklama, že jo? Na tohle to auto vaše. No. No ale k tomu autu musíte mít řidiče a ten váš v 5 hodin jde domů. Takže vy jste pak tady v divadle a jdete domů tramvají. Nemusí být, protože lidi to neví, nemusí být ke každému Rollsu řidič. Ne. Ne. Rollsy, kdy... Proč by si kupoval Rollsy bez řidiče? Bez řidiče. Je to bonton takhle povoluje, že některý... To jako bričku bez koně, že když si koupíte. No, oni mají takhle... Oni mají takový jako pravidla, velice úsměvný, mě to strašně bavilo. Říkal, no a když řidič jde, otevře ti dveře, vystoupí, že a ten řidič musí ti jít otevřít zepředu takhle. No já byl tam, proč zepředu? Říkal, no ty, aby bylo vidět, že je to Rolls Royce, tam ta panenka, jo. Jo, proto. A hlavně Rolls Royce nemůže jezdit večer, když je tma. Já říkám, proč? Protože není vidět, že je to Rolls Royce. Aha.
Jo, proto vyberete MHD domů dneska, jo, jasně. A techničák, to budou je chlapi, jak je v technickém průkaze napsaný v obsah a podobné věci, tak obsah tam u Rolls-Royce je napsaný pomlčka dostatečný. To je krásný. Takový krásný. Oni mají zvláštní humor. A taky se říká, že to auto se neporouchává nikdy, to je pravda? Není to pravda, ne. Ale pověst je silnější než realita. Takže jiná. Můžete s tím autem píchnout a zavařit se a všechno, chladič a všechno? Musíte mít celou plachtu. Plachtu? Plachtu. Když se to stane, vyskočit rychle a přikrýt, aby nebylo vidět, že je to Rolls-Royce. Takže jezdíte s plachtou. Je tam, je v kufru. A už jste stanoval, už jste přetahoval plachtu přes? Ještě ne, ale vlastně taky ten každý Rolls-Royce má nějakou pověst. No. A ten můj Rolls-Royce je vlastně dovezený z Londýna a tam nějaký liberistický poslanec nebo co, pak ho nachytali, vez v tom kufru mrtvolu. A to je ten můj Rolls-Royce. Ale bylo to uklizený, čistý. Jako bylo to uklizený, čistý. Už se tam nic nenašel. Už se to, žádný zbytky, hledal jsem samozřejmě. Hledal jste. A tak to možná nějaký špatný duch, tam a karma, jestli to pak občas nezastavíte. No, ale má to pověst. Má to pověst. To má. A to je důležitý. Uro, to je jasný. Takže já vám popřeju, ať často nepoužíváte tu plachtu, ne asi. Ať to jezdí. Já to zase neberu tak vážně. Jo. Oni jsou šilenci, kteří to auto rozeberou do šroubku. A to jsou ty správní šilenci, když to já ne. Já to mám tak jako. Abych se ukazoval. A funguje to? Funguje to. Takže vy jedete stažené okýnko a kynete? Ano. Ano. Král trávníček první. Ano. A když je tam větší hluk lidí, tak říkám, zastav, zastav. On zastaví a vystoupím a tak se jako projdu do leda. Případně hodíte nějakou minci. No, zase jedu dál. Tak se to má dělat. Pavel Trávníček. Dějte se hezky.